Radio, dneska skončily dvě hodně dlouhé série. Jedna série Tomáš Redlich 23 zápasů bez branky, druhá série Rytíři Kladno 11 zápasů bez výhry. Začnu tím týmem, jak moc se vám ulevilo? Jo, tak ulevilo se nám, no, tak byl to zlomový zápas, kdyby jsme prohráli, tak buví, co by bylo, a teď si myslím, že jsme zase ve hře. Byl to zápas proti Spartě, nakladně to považujeme za takový derby, je to o to speciálnější, sladší ta výhra? Je to speciální zápas, ale já si myslím, že dneska, když jsme hráli proti komukoliv, tak prostě to musíme urvat. Byla tady dneska pekelná atmosféra, přes 5000 diváků i po těch 11 prohrách, co by si fanouškům zkázali s ohledem na zbytek sezony? Takže strašně děkujeme, jak fandili, a prostě bylo to fajn. Myslím, že nás hnali dopředu a díky tomu jsme dali toho góla, zlomili jsme to. No. Může takovýhle zápas zvednout sebevědomí? Zbývají ještě tři, musíte ze sebe teďko vymačkat maximum, ale můžete do toho jít zase trošičku s vyšším sebevědomím? Tak určitě nás to povzbudilo, ale prostě musíme makat furt stejně, hrát furt líp ze zadu a snažit se urvat zase nějaký body v Brně. No. Teď se vrátím k tobě osobně. V 25 zápasech si dal nejdřív 7 branek a pak si 23 zápasů nedal, tak jak se ti ulevilo, že to tam spadlo konečně? No, tak já jsem rád, že to tam spadlo, ale kdyby jsme vyhráli a nedal jsem toho góla, tak bych byl taky rád. Takže, ale naštěstí se mi ulevilo dvojnásob. No. Tak, akce byla rychlá, dostal si to tam hezky na hokejku od Oudýho z pozabranky. Stihli jste to nacvičit, protože ty liney se teď hodně měnějí a vím, že s Oudým hraješ teprve druhý zápas. Ne, tak to vyplynulo prostě z té situace, že jsem viděl, že tam má puk za tou bránou, tak jsem si tam zkusil najet rychle a on mě viděl a hodil mi to tam. Naštěstí to tam spadlo. A jak ti spolupráce s Oudým nebo potažmo s Tondou Melkou sedí? Já myslím, že jako ať hrajeme s kýmkoliv, tak teď prostě všichni makáme, bruslíme a snažíme se to zlomit, takže ať hraju s kýmkoliv, tak si myslím, že je to dobrý. U branky na 4-2 to házel André Lakos přes 3/4 hřiště, ty si ten puk dojížděl. Bylo to o tom, že už by si ho nestihl, nebo si to jenom kontroloval ten puk? Ne, už jsem to nestihnul, ale kluci se ze mě teď dělali srandu, že jsem měl skočit ještě rybičku. No. Ale já jsem se bál, abych to ještě nevyndal z té brány. No. Pocit vítězství je určitě příjemný, tak předpokládám, že to v neděli budete chtít zopakovat v Brně. Jo, tak ten pocit je fajn a budeme se snažit, no, co nejvíc to půjde a jak říkám, no, musíme prostě zase uhrát něco a snad jít tomu naproti, no, prostě.